Vážení a milí přátelé, buďte všichni srdečně vítáni po přestávce. Tak a Toničku, ty tu včil ostaneš stát a budeš dobře poslouchat. A já bych se naposlouchám dost doma. To tak včil budeš poslouchat a velmi dobře. Prosím. Toničku, budu tady stát jak tvrdý. Tak to bylo to překvapení, co na to říkáš? No tak já, co já všechno můžu říct dneska, když musím poslouchat, rozumíš? No ale publikum to ocenilo, slyšela jsi? Tleskali, tak si to líbilo. Líbilo se vám to? No vidíš, to já. Bylo to pro tebe překvapení? Bylo. A milé? Milé. Takže k tomu ještě řekni ty něco. Milé překvapení. Ano, jak vzniklo toto milé překvapení? To právě nevím, to se musím zeptat tady Františka. Františku, tak se zeptat. Františku, hovoř. No, ano, to je náš malý František, víte. Ano. Tak dobrý večer. Já bych jsem tady k té písničce řekl jedno. My jsme asi před dvoma rokama něco napsali s paní Hromkovou, s Krištofem, a jemu to došlo líto, tak vymyslel pár textů, on mě jich dal, samozřejmě to zapomněl a já jsem to po dvou rokách oprášil a je to 14 dní, co jsem to napsal a zahrážu mu to jako překvapení. A počkej, to bude jako můj text. Přátelé, vidíte, jak ta skleróza zahlásí. Ano, takže když jsem to napsal, já to nevím. Ano, ale víte, chlapi, jak se pozná ten třetí stupeň skleroze? Ano? To je potvorstvo. Ano? Je, víte, tam to jeden už zná. Ano, ano. Víte, ono v našem věku pořád si myslíme, ano, že nás chytne ta druhá míza a zatím nás vrátí infarkt, že ne? Ano. A ve věku jsme v takovém, že nevíme, jestli ty děvčata se smějí na nás, anebo nám, že? Ale spíš asi to druhé. No ale ta skleroza, když to prozradil, ten třetí stupeň, to se pozná, když vlezete za starou poruku a zapomenete, co tak chcete. Já už to mám 10 roků. Já jsem přesvědčena o tom, že ten František ti udělal velikou radost. No člověče, ale já jsem ti říkám, já jsem ho zapomněl. Já si myslím, že by stále za tohoto pochválil. Františku, já tě chválím tady teda. A já tě víš to, a já tě pochválím před nastartovaným traktorem, jo? Protože František nejenom, že
teda se ujal skvěle vedení kapely. Ano. Píše nové skladby, ano. Ale taky upravuje lidovky. A ano. Upravuje je tak, aby se posluchačům co nejvíc líbili. Přesně tak. A když se líbí u posluchačům, klukům se dobře hrají. Ano. Takže. To žádné, Ružíko, to je účel. Ano, muzikanti děti jsou stvoření na to, nejenom aby chlastali a honili babi. Ano, oni jsou stvoření na to, aby bavili lidi. Je to tak? No. Ano. No. A víš, co kdysi dávno řekl Leoš Janáček? To nevím. Kdo se v hudbě drží lidových kořenů, tomu nemůže nikdo jeho dílo zvrátit. Bude šťasten, žehnán a léta staletí žít, kdo ve své tvorbě bude mít přízvuk krve, z níž vzešel. No, my jsme vzešli. Čoče, já bych řekl, že ty jsi schodila do školy. Já jsem říkal, že já to vůbec nevím. A s těma dětskama, ono je to hrozné, víš? Nechodila jsem. Nechodila, ne. Ne, ale mám ale něco ale znáš dětí. To. No. No, ale znáš to. Jo, no, představ si s těma dětskama, je to hrozné, ano. On je na to šel sousedou kluk a dostal pětku, víš, ne? A tata na něho, za co jsi dostal pětku? Já jsem to dostal za jenom Lucemburského. Že prý to s tím, proč se s tím volej kamarádíš? Dojde na druhý den, to bylo z dějepisu, ne? Na druhý den dojde a zase měl pětku ze zeměpisu. Je to z takové předměty, to se napíš, ne? To zase fňuká, za co jsi to dostal? To zase to dostal. Já jsem neviděl, kde je Vietnam. Ty nevíš, kde je Vietnam, ty osle. Mamo, podaj sem autoatlas. Podala autoatlas, našel tam veselý nad Moravou, tak kroutil okolo toho prsten, pořád, ježišmarja, tady to někde musí být, i ti Vietnamci jezdí do práce na kolách. Oni tam člověku, mám, už toho mám nechat? Co? Já vím. Oni tam pracují, než v trubkárnách veselí. Když jste toho poslal, říká, když to všude na dvoří tam leží traverza, tak to donesla, to tam nezalazá, ne? Půl hodiny nešli, ne? Tak se tam šel podívat a oni tam stáli na týma. On říkal, že co je? Mimo malá, to tesky. No tak nic, tak tam poslal další dvoch. Zas nešli. On tam došel za nima a říkal, hoši, co je? A on zas, mi malá, to tesky, opravda. Ne? No tesky, to on došel do nima a říkal, běžte tam všetci. Už měli tam ale 15, tož tam došli a zas nešli. Už došel a ten jeden povdá. On jim říká, co je, hoši? A ten jeden tam jim povdá, to moc krátky. Došel ze Zinkovi a stál u toho pultu. Ne, ten ze Zinko dá. Pakuju to, nemáš a jíc? Tak pan nemá, se zemí. Já jsem tam šel k ním. A chtěl jsem bundu, ne? On měl bundu, představte si, ne, já jsem tu sklapa. Mně to bylo tak, ne? Já říkám, že to zblbneš, ty malé, to dítě, ne? Já bych to měl dát jako odlupa, jsme šlava, ne? Říkám, to je malé, ne? Ano, říkám, kde jsi byl, ne? Když je vyrůstli. No, on říká, já byl tam, jak dávali rozum, víc, ten rozum dávali. A tebe tam neviděl. Petka Ruska skáče u šví a Ruska povdají, máš papuče nějaké? Papuče máte, papuče paní má, papuče má. Tak ukáž, to jsem to ukázal. Co za to? 100 korun. To je moc 100 korun. 100 korun je moc. Kup si jeden za 50. A teďka povdají, a ty máš mamičku a tatíčka, ty máš? A on povdá, maminka. Tatínek, ano, jí, maminka, tatínek má. Řekli, na, Káčo, podívej se, ze dvou vajíček, jak je žlutoučký. Pátere, já bych řekla, aby jsme se z toho Vietnamu odstěhovali k nám, sem na Slovácko. Ano, protože jsme v kraji Vinohradu, dobrého vína, tak budou i takové písničky.
Svatogorské Vinohrady a Milocké Šidlery. Výborně.